Ahoj, vítám vás u dalšího videa a tohle je první video, který točím tady společně s Péťou, s Petrem a s tím, že tohle je takový deník miminka za první týden, protože bych vám chtěla první měsíc natočit vlastně po týdnech, protože těch změn je opravdu hodně a nevím, jestli by se mi to do jednoho videa vešlo a pak dál už bych vám točila deník miminka po měsíci. No a první, o čem chci mluvit, tak je hnedka první den s Péťou, kdy Péťa se narodil před 6 hodinou ráno. A já jsem ho měla 2 hodinky u sebe a 2 hodiny na hrudníku, kdy se přisál. No a pak následovalo to, že miminka by měly být 4 hodiny pod takovým světlem v porodnici a to já jsem úplně nechtěla, protože mi bylo dobře a malýho jsem u sebe chtěla mít hnedka. A takže jsem strašně moc ráda, že mi nakonec ustoupili a jen co jsem se přesunula na pokoj pro 6 nedělí, tak už jsem malýho dostala k sobě. No a další věc, o které chci mluvit, tak je zamilování se do miminka, kdy u obou dětí to u mě nastalo hnedka po porodu. Neměla jsem s tím žádný problém a v nějakém předchozím videu jsem říkala, že se toho docela bojím, jestli obě děti budou umět mít jakoby ráda stejně, jestli není Jeřík přece jenom takový to první dítě, který je prostě první, tak vůbec to tak není. Prostě najednou mám oba dva strašně moc ráda a opravdu v tomhle případě platí, že láska se nedělí, ale násobí. No a dál vám povím něco o kojení, protože já a kojení je opravdu zajímavý příběh a to protože vlastně celý těhotenství jsem kojela a Jeřika s tím, že vlastně rok a půl jsem ho kojela jenom z jednoho prsu, takže v porodním plánu jsem měla napsáno, že miminko potřebuji přiložit k levému prsu, protože vlastně v levém prsu se mi tvořilo kolostrum pro miminko a v pravém se mi tvořilo mlíko pro Jeřika. S tím, že v porodnici se s tím ještě nesetkali, takže pořád se mě někdo chodil ptát, jak to máme. A s tím, že nakonec kojím teda malýho s obou prsou a Jeřika jsem odstavila. No a pak vám chci říct ještě jednu věc a to mě strašně moc překvapilo, jak každý dítě je úplně jiný. A já teďka zpětně už si přijdu úplně taková hloupá, co jsem komu kdy poradila a péči o děti, protože opravdu každý dítě to má úplně všechno jinak. Porod je jiný, kojení je jiný, takže opravdu mě hodně překvapilo, jaký rozdíly mezi těma dětma můžou být. No a další, o čem chci mluvit, tak je pobyt v porodnici, kdy vlastně v porodnici musíte být 3 dny, s tím, že mě to přijde takový hloupý, protože kdo má malý děti, tak ty do porodnice nemůžou přijít se podívat na sourozence, takže vlastně nakonec to vypadá tak, že maminky s dětma vybíhají na chodbu před vstup do porodnice, kde vlastně jsou takové nepříjemné železné židle a ta rodina tam takhle tráví ty 3 dny. No a další, o čem chci mluvit, tak je spaní v porodnici, kdy první noc Péťa probrečel jí opravdu celou, já jsem ho nosila po chodbě, snažila jsem se ho uklidnit. Další noc už jsem to nevydržela, dala jsem se ho k sobě do postele a on v klidu spal. A spíme takhle už celý týden a je v klidu a je prostě strašně moc hodný, takže máme další dítě v posteli. No a poslední věc, o které chci mluvit, co se týká pobytu v porodnici, je reakce Jeřika na Péťu, s tím, že jsem opravdu nečekala, že to bude mít takhle hladký průběh. Trošku jsem čekala, že bude žárlit, ale Jeřik je opravdu starostlivý sourozenec, takže přibalujem společně, on odnáší plínky. Neustále malýho pusinkuje. Jediný, co musím hlídat, tak aby ho nepraštěl nějakým autíčkem nebo něčím podobným, protože ještě úplně nemá cit. No a určitě vás zajímá, jak vypadala ta první reakce, když se spatřili, to já mám natočenou, tak se na ní můžete podívat. Ahoj, Jiriku. Kde je ta brácha? No a další, o čem chci mluvit, tak je příchod domů z porodnice s tím, že to je takový slavnostní moment. A kdy jsme sem přišli a já jsem teda měla očekávání, že si budeme užívat malýho, že budeme chvíli doma v klidu, ale Jeřiku se po mně stýskalo, takže jsme ho vzali hnedka na pískoviště. Takže Péťu jsme rovnou dali do kočárku a tam se mu líbilo, hezky tam spinkal, takže takhle kočárek stál vedle pískoviště a my jsme si tam hráli s Jeřikem. No a taky musím pochválit svého manžela, protože když jsme přišli domů, tak tady bylo úplně nádherně uklizeno, na stole na mě čekala kytka a
něco sladkého a taky jsem dostala dáreček, s kterým bych se vám chtěla pochlubit. Dostala jsem takovouhle nádhernou růžovou kabelku a s tím, že na ní je takovýhle vyšívaný vzor, já doufám, že to bude aspoň trošku vidět. A vevnitř té kabelce je vlastně takováhle vložná taška, která se dá nosit jako crossbody. Takže mně se to strašně moc líbí a jsem ráda, že se mi manžel trefil do vkusu. No a takhle už by to od nás bylo všechno a my se na vás moc těšíme u dalšího videa. Tak se mějte hezky a ahoj! Bye.